Proč? S velkou radostí, protože jsem to show viděla mnohokrát už a tak v duchu jsem si někdy představovala, co kdybych tam byla já. Tak s radostí jsem ho přijala. A protože se mi líbí a pan Kraus je úžasný showman. No, úplnou představu nemám. Něco tuším, že budeme asi mluvit o tom mém vztahu s panem Fellinim, ale tušit, co na mě prostě, za jakou zvědavost o mě bude mít, to úplně netuším. Asi bych se ho zeptala po mém zpěvu, jestli se mu to líbilo. Cítím se velmi dobře. Tady už jsem zkoušela a seznámila se se štábem, jsou všichni velice milí. Ještě jsem se osobně nepotkala s panem Krausem, ale doufám, že to všechno bude OK.